K milovníkům cykloturistiky přibyla další značená trasa. Směrovky s logem v červené, modré a žluté barvě spojují lednicko-valtický areál se Slavkovským bojištěm. Měří 68 km, startuje vladné a zapojilo se do ní 16 obcí. Ta trasa si myslím nabízí zajímavé propojení několika regionů. Lednicko-valtický areál, potom mikroregion Hustopečsko a v rámci něho Modré hory a nebo taky region Cezava a potom samotné Slavkovské bojiště. Každý z těch regionů nabízí trošku něco jiného, i když všichni mají něco podobného. Spojuje samozřejmě vinařství, ale také taková historie, například spojená s Napoleonem. Cyklotrasa vede i přes šest obcí mikroregionu Hustopečsko. Jsou to Velké Pavlovice, Bořetice, Kobylí, Klobouky, Brumovice a Borkovany. Já jsem velmi ráda, že přes mikroregion Hustopečsko to vede přes šest obcí které dodnes možná neprávem byly opomíjeny v tom turistickém rochu. A přitom to jsou obce, které jsou, co se z krajného hlediska týče, v té nejzajímavější části mikroregionu Hustopečsko. Takže je to opravdu taková ta lesnatější část, kopcovitější a zrovna na té cyklotrase si myslím, že může nabídnout tato část na Hustopečsku velmi zajímavé výhledy a místa pro cykloturisty na trase. Jde o trasy s různým povrchem. Nejčastěji jsou asfaltové, dále spevněné mlatové cesty a místy jsou i nespevněné úseky. A co její délka, téměř 70 kilometrů? Myslím, že hodně záleží na tom, jak zdatný turista nebo cykloturista je a na co si troufá. Myslím si ale, že by měla ta trasa být vhodná pro různé věkové kategorie, protože nikdy se nemusí ujet v kuse celá. Celý projekt zastřešuje mikroregion Hustopečsko. Ten stál u zrodu myšlenky a dotáhají do úspěšného konce. Samotné realizaci předcházela projektová studie. To znamená, že se vymyslelo, kud by trasa nejlépe mohla vést, které obce a města by se tím pádem do ní měla zapojit. A na základě této studie byl potom připraven další projekt a to už bylo konkrétně na značení v terénu. Z penězi pomohl Jihomoravský kraj, studii zaplatil v plné výši a na směrovky přispěl 60% částkou z uznatelných nákladů. První část byla ta samotná projektová studie, to bylo 400 tisíc, a ta druhá část značení byla po vysoutěžení firmou zrealizována asi za 180 tisíc korun. A na vyjádření možné podpory z kraje čeká i navazující projekt. Ten řeší doplnění posezení a infotabulí s odkazem na nejzajímavější místa v šesti obcích mikroregionu Hustopečska.